FIFA 23 je tady. Zase dám, klasika. Tentokrát zlatý bažant, žádný Radek, ale zlatý bažant. Máme tu druhý hrací den, kdy je FIFA na celém světě. Já jako ten největší blázen, tak si koupil Ultimate edici za 2400, aby to mohlo hrát co nejdříve. Dneska si dáme dva zápasy, pokud to bude po dvou zápasech 1-1, přijde na řadu ženský tým. Tak jo, já zase budu koukat do kamery a stop. Čtvrtá anglická, to je tak na rozjezd, tak jdeme. Řadu já. Turky. No já nevím, buď to risknu. A teoreticky jako tu nejsou špatné týmy. Sivasspor, Trabzonspor, Alanyaspor, Başakşehir, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Jsou dobré týmy. Já nevím, jestli to chci risknout. Může být něco horšího. Jsi hráč nebo srač? Já jsem právě srač, takže si to neberu. Tak to bys měl být hráč, ale právě. A jo, no to je jedno prostě. Hráč, jo. Stop. Italská Ačko, no. Tak to asi nechám. Tak. Oni tam jsou akorát pod jedným názvem. No to nemůžu. Stop, takže znovu. Stop. No, to ti chce to Turecko. To mě chce, že to Turecko. A můžeš spočet, když vylosuješ stejno, nebo jsem ještě dále. A jo, vlastně jo, i minule jsme to dělali, takže znovu, no. Stop. United States. To je dobré. To je dobré, ale ne. Jdeme na potřetí. Maximálně to bude nějaká Indie, že? Argentinská by to mohla být, ty mi co čekáme gol. Stop. To riskne. Stop. Atalanta, no. To dobrý, jo. Stop. Daegu, to je zrovna, to zrovna nechci, no, takže znovu. Stop. Jeju. Jeju. A gol. Je tam? Je tam. Ještě jeden kam a pojďme, Žilina. Žežu. Ty vole. Jeju United. A já to asi vezmu, vereme Jeju. Dneska se budeme společně učit název dílu, učíme se korejštinu. Ty by ses měl naučit nejprve český jazyk. Jeongwo jae, Jeongwon, Kim Bong Soo, Kim Dong Yeon v braně. A Hin Tae Hyun, Kim Gyu Hyunchok. To je účet na hrnec. Won Min Goel, Won Min Oil. Coca-Cola, kdybyste chtěli, tak se ozvěte na spolupráci, jo? Budu rád. Jsem myslel teda, že do té FIFA 23 přidají trošku nějaké nové ty animace, protože na těch nových Xboxech, když hrajete třeba nějaký zajímavý zápas v kariéře, nějakou ligu mistrů a tak, tak jsou cutscény, kdy hráči chodí na stadion, blablabla. Ale jde prostě vidět, jak tady na tenhle ty PlayStation 4 a ty Xboxy starší prostě serou a jenom dají novou FIFU. Co je hodně OP, v téhle z té FIFA jsou tady tyhle ty powershoty, ale s jihokorejcema asi ne, teď už je druhá italka, italská, takže i když hraješ kariéru za italské, tak už je fajn, že můžeš sestoupit, minulé FIFA si nemohl. A teď nic nedělej. No. A teď máš to tady inside foot krok, to znamená, že se zatočí. A teď si jenom tady tím navíš, kam to chceš. Tím to specifiku, ty jo, jestli to chceš po zemi, nebo to chceš plavat a... Zatočí to třeba, jak dobré. No tak ty to máš zatočené, teďka když to namíříš na brankáře, tak se točí na branku. Vidíš? A teď tam může někdo naběhnout, jo? Jo, okay. Jakože není to, je to zas nové, že prostě ty rohy, kdo se fakt dobře naučí, tak má výhodu, jako s tím, nevím, že to umí kopat. Ne, nevím, nevím. Vidím Kikoše. Ty vole. Co prasilo, ale jo, máš to tam, kým to je. A to je hustý. Ano, správně, je to tak? Hezky, Kim Dong-yon. Jo, to... Já něco zkusím. To je někam do prdele, no. To je současný... A dívej, jak se to točí. Pěkně. Je ono vždycky tak, když začala nová FIFA, tak první 14 dní všichni je, to je nejlepší hra, ten ročník se posunul. Přišel listopad, přišly první updatey a pak si najela skupinu na Facebooku. Ta hra, já to hrát nebudu, já to příště nebudu kupovat. 2400 jsem za to dal FIFA pointy, jsem si koupil a je to úplně hovno ta hra. Le Changmin, pojď, teď. Ruka, ale ruka, to máme přímo kop. Trováš falše podle toho, jako do těch balonů? Jo. Aspoň na branu to letělo, jako tady s jeho korejcem asi myslím, že to uspěje. Za Real, a teď Real, a tam FC Real a fejkový ten ne. Pročas. Ne, nejde to špatně, je to dobré, Liky, ta hra. Jo, líbí taky. Penalty ty jsou úplně v klidu, my jsme vždycky, když jsme hráli proti sobě, tak jsme měli problém s penaltama. Joj, penalta. Ne, jo. Tak se dělá měřenou, ale dobré. Tak na, okurko. Tak si to zašlapil, vole. Nadežda píská přímý kop. Tak pojď ty kluku u šaty. A to je dobré, protože to znáš z konečníku, nebo prostě znáš ty úhly. To je super, protože to je střela. To je jenom na těch penaltách. Dobře, a kolik je max třeba časový interval, aby se vyjadřil? Tak to nevím. 2 sekundy, půl sekunda? Ne. Třeba tak? Ty vole, to bylo pěkné. To bylo pěkné, že? Teďka si to můžeš fakt jako... to zdal moc na silu. No, pěkně, a není to zase těžké, že? Ne, ne. Atalantě. Ringoš. Ty do rytě, ještě Ringo. Ne. Korea Bergamo. Oh shit.
Ty královno, zase ty třeba něco se píská. Jdeš, a pojď Gerso. Stavda Gerso, trochu jsem ho, bys jsi ho nedal. Ty královno. Taková mlda, ne? Kam to kopeš? Na mě. Duvar, tam je Muriel. Já musím, no. Je tam první golem Koškovi, ne? Zase včera jsme hráli. Včera jsme už hráli jeden zápasek, prohrál jsem 2-3. Dobré. Duvan umí být rychlý. Hezky, hezky. Pěkná akce toto. A to nevím, co jsi to dal za střelu, klasický Bčko nebo? Mě rozstřelu bez ničeho. Že to tak kopl placírko, víš, zajímavě. A Ladone mobile. Já jsem pitkin, tyho, proč? Jsem to nevystřelil normálně, chtěl jsem to vychytat nějak krásky na závěr. A pak litujem. A teď ať nelituju já. Ne, tu je Kim Ohiguru. Ta síla se jenom ukazuje nějaký dole. Už to kope tak jako, tak to trošku razanci, ne? On to kope tak jako před barákem. Jeden, pojďme. Prodluženíčko. Estadio de las Arbies. Božom ale jo, ty co? Ale kam to lítáš? Co jsi viděl babinu v ledišti a daroval si balón? Maču! Pitlik. Pěkná, děkuji. Já jsem měl počkat, já jsem zase to moc uspěchal. Pojďte Changmin. Hezky, počkáš si, než si naběhne? Hezky. To je chyba. To je, to mám, to jsem v klidu, jak se to přiblíží, nech se. To bylo nic? Sámi? Tak zkusíme normálně střelu. Ta byla taky zajímavá. No taky hodně byl. Hej, to prostě. Ale naučíš se rohy, naučíš se přímáky a jsi v klidu. Offside. Nebyl. Koukej, okay, dívej. A Karim zakončil ve slavě Orlova. Ah, on teď ti golmani zaskytaj všechno. A dobře do níž. Kivo, co to bylo? To musí být gol. To už bylo, on, ale díže centroval Niky. On si sám jakoby nastavil a sám to nepočítal, že udělal. Vole. Jo. Padám jako Korejec. Má pěkná střela. Pěkně. Zajímavý skok toho golmana, že? Jsi ruku zlomil jako. Coca-Cola styl. Dívej. Všechno volejma dojebanou. To co ten dělal jako? Dívej. Je a teď ten dopad, škoda, že to nejde vidět. A ten back tam byl jak na vodní fotbalku. No, dobrý no. Balon neotočíš. Ne. Za sekundu. Dík. Ty vole. A dívej. Tady. Jako ten. Já jsem to neviděl, je to zpátky? Je, vidíš, počkej. No dělali jsme jako ten. Aha, fakt vtipné, celkem komik z tebe. Konec no, tak Terko dík, že jsi mi to pískla no. Terka, Bartolíčko. Tak prohráváme 0-1 na zapasy. Dám pivo. Stop. Třetí, nechci. Stop. Ne. Taky nechci. Třetí ne. Stop. No, La Liga Santander. Do pítla. Stop. Nejtí staty. To nejde nefnat, ne. Ty nechceš nic jiného, než to dneska? Stop. To je dobře v lese. Však tam máš Salzburg. To byl Osasuna. Stop. Rajo Valekano je taky dobrý. Nechci. Stop. Ostrý a Vídeň. Stop. Dobře. To jsi měl už jednoho, teďko. Neměl jsi to? Neměl. Ne. Jsi měl Rajo. Stop. Jed. Stop. Mama mia. Co jsi to poradila? Dobře, no. Ješky. Byl to porad těžký. Jo? Stop. Altach. Já bych měl tady tenhle zápas jednoduše vyhrát. Jednoduše bych ho měl vyhrát. Jednoduše ho taky můžeme začít hrát už, víš? Počekám. Já už hraju. Tady? No tak jo, tak konec. To je šklepec. Pozor, Forzon. To není zač. No. Ty vole, no. Tak to bylo hodně pěkné. A to byla velmi nádherná nahrávka, ne, mě pánové? Ano, ano, je to správně. Carrasco. Ten by mohl mít dobrou power shot. De Paul. Dobrá. Marné ty střele, já ne. Pěkná. Dobře, to poším rovnovec. To umíš si s tím pohrát, s tím míčem, já to vím, že jo? Ruka. Betony. Piskej. Golako, golaco, gol, teď. Je to, že to ti golmani chytaj. Je to strašně pomalu.
Fuj. Yes. A. Zas vedle, to netrefí ani zařízení ti hráči. Oh, ano, je, ano. Mě čula potrestal teďkou, vole. Jaja. To si mi zvrtl palec. To nemám šanci. Tohle je kasali. Kasali, ty královno. Ta byla zase dobrá. Nikdy přijde mi říct, že ještě tím odlečem nějak. To bylo pěkné, to musím pochválit. To se tady na poddálku. Hodně riskantní, no. A já nevím kopat. To možná nevíte, ale já tak skvěle ovládám angličtinu, že když jsem byl na dovolené v Chorvatsku, tak jsem vždycky přišel a ukázal jsem prstem, co chci a bylo to. Že tak. No, asi si trošku... To čo, jo, to asi si trošku zavíří, pak ne. Já jsem to pustil asi, no. Ne, dám výško tady, no. To vezmem si, že? To je penalta neký. Není. Bylo to ale hlavné, já bych řekl, abych se rozpočal to. Já si myslím, že... Zkusím více naplnit. Můj první gol ve FIFA 23 a na video, let's go! Dobře. No ne, máš jako... Pěkně. Já jsem zkusil prostě, já už nemám co ztratit. Pojď do ruci koněvi. A tohle se mi je zdá taky nebylo góly takhle z lavičky, že tam skočili. Jako tak. To podle mě taky nebylo. Protože já si myslím, že ve FIFA 24 se ta ženská určitě rozprostře, že bude německá, přidají ligu mistrů. Nikošovi predikce, vole. Podle čeho soudíš? Dobře, to bylo krásné, ale pěkný lobik, Niky. Nepovedl jsem takový. Nejdál není česká reprezentace, Niky, protože by to mohla být jako česká liga. Zas to točíš jak Šulda. Už je Kunda, vole. Kunda je by trenér, vole, Čezade. A nebo to je ten havířský youtuber. Pozor, jsme čestnou bránku, jděte se, pendolino štyl. A toto nikdo že neumí, dívejte. BOOM! No já mám v bráně Honzo Plačka. To typnu. Puh! Oh shit. Pěkná. Dobré, no tak nic, toto je 18 plus. O confessione, sara perché ti amo. A dů, konec. Končí. 4-0, jdeme na poslední. Ok, stop. Polská liga. Rakov Čechova? Co? Rumunsko. Pozor, bo to sami. To teďko máme. Stop. Norvej. Nechceš? Ne, stop. Třetí liga Německa. Kurja, to Německo jsem viděl, to nechci. Teď se to rozhodne. Tak se rozhodne. Do Francii. Stop. Má to tam a druhou. Ale to jsou dobré ty miniky. První. Stop. Indie. Tak, to je dobré. Stop. Chetafe. Nechci. Stop. Bengal. Tyva Bengal. Jdeš do Bengalu? Hej, bengalské ohně. Stop. Celta Vigo. Nechci. Stop. To je to nejhorší, Jamšet Bur. Stop. Real Valladolid. Stop. Odišel, to není špatné. To není, tři čtvrtě hvězdy. Víte co, budeme trošku fair, vem si ten nejlepší tým. Ne, tak jo. Vem si ten nejlepší tým. Však on taky jenom ty pačí, hej. Betanovském, takže mi musí pomoct. Vem si nejlepší. A to je nejlepší Nicky. No já si myslím, že ten Mumbai. Mumbai. Niko, žádný bomby. Jeden. Co bude řadit, to si měl. Ty královno, to bylo pěkné. To má dobrý herka. Do kariérky, hoši, Pipin bude hrát. Levé křídlo. Nové sklusovají, jestli si všiml. Hezky. Hezky. To se dokonalo. Monču, pojď Monča. Monika. Zadní. Vidím tě. Tyjo, doprostřed. Vidím, vidím. To je trapárná bola. No, jasné. Tak poprvé to propalil. Poprvé. Fejka Guardiola po zemi. Ne, to se... Pozor, zase špůlto. Jo! Horký brambor. Ho, šanci, tak hodně lidí bude dělat chybu, že nedokouká celé video do konce a to děláte chybu, protože ty brďo, jak se zatřasla ta kamera. Ty brďo, tak... Bumbaj. Bumbaj.
Bumbaj. Joakim. Bum. Špuntovica. Dobrá. Dobrá, to je takzvaný horní Žukov styl. Dneska jsem měl bažanta, potom jsem zpíval dokola. Na na na, na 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 na. Bažan byl velmi dobrý, vypil jsem ho. Redka, zase jsem vyhrál. Ani bažant nepomohl. Fajné video, mějte se krásně, užívejte FIFA 23 bez rageů, bez rozbitých ovladačů. A bez golu, vole, Marka. A bez golu. A u dalšího videa společně s Danem. Čau.